Vzdělávací program Začít spolu je otevřený didaktický systém nabízející program kvalitního a uceleného vzdělávání pro děti předškolního a mladšího školního věku. V České republice funguje již od roku 1994 a realizuje se ve více než 150 mateřských a 80 základních školách. Program je rozšířen do 30 zemí světa a je zaštítěn mezinárodní organizací International Step by Step Association. V České republice o vzdělávací program Začít spolu pečuje organizace Step by Step Česká republika OPS. Vzdělávací program Začít spolu se orientuje na dítě a jeho aktivní roli při vzdělávání. Psychickou pohodu dětí a dobré vztahy ve třídě považujeme za nezbytnou podmínku učení se. Naším cílem je rozvíjet u dětí kompetence, které jsou důležité pro jejich budoucnost, spíše než předávat hotové znalosti a hromadit informace. Proces učení je pro nás totiž stejně důležitý jako jeho výsledek. Je vidět, že děti v tom programu aktivně celý den pracují a v tu chvíli já můžu být jen jakýmsi průvodcem, který to trošku jako postrkuje, tahá za ty nitky a oni si na ty poznatky přijdou svým způsobem sami. Jmenuji se Kamila Burešová, učím v první třídě a učím v programu Začít spolu.